Jaké výhody získáte vyučení nebo maturitou ve vimperské střední škole? Nikdo jiný vám nedá tak širokou možnost ovládnout klasickou i moderní techniku v oborech pro kluky i děvčata. Od elektromechanika, tesaře, pokrývače, instalatéra a zedníka přes zahradníka, farmáře, opraváře, po kadeřnici, kuchaře nebo floristu. Škola ve vimperské Nerudovce i s pracovištěm v Prachaticích se na vás těší. www.střední-škola.eu